Ok, čau lidi, tady Patrik, tohle je moje první video na tento kanál a zítra jedeme s kámošem na první Kazmův film, takže vám už se natočí takový vlog a asi tak guys. A kdybyste se ptali, proč mám ty brýle, tak mám to z jednoho jediného důvodu. A to je to, že můj obličej nevypadá úplně v pořádku, takže se omlouvám a vypadám prostě blbě, nevím. Takže mám brýle, aby to bylo aspoň trošku, vymakal. A zítra vám natočím vlog, nebo jakože od dneška vy to uvidíte jakože najednou, jo, takže bude vlog s Lukášem Adamcem, což je můj kamarád, jo, a budu vám natáčet od rána cestu, pak jak děláme kraviny různý a tak dále, takže máte se na co těšit lidi, takže se mějte a čus. Ok, čau lidi, takže je momentálně nějakých 9 něco, asi 9-5 hodin a my teda jedeme na ten Kazmův film s tím kámošem, takže dneska jedu výtahem akorát a rychlý outfit check, takže fuck triko, kraťase do Mios, pak mám fake easyčka a mám ponožky, takže asi tak a teďka jdeme akorát pro Lukáše a tak, takže já se vám ozvu, až budeme spolu, takže za to mi dát. Ok, takže už jsme u Lukáše. Počkej, aby jsme stihli bus stihneme. Takže, a jdeme ochutnat. Takže čím začneme? Tímhle to nejlepší asi podle mě. Tam. Count. Kolik z 10 budeme dát? Je to, že nejdřív, jakože chápeš vůně. Count, bych dal tak 8 z 10. To je docela good. Ale jako, je to takový, jako chvilku to voní a druhou chvilku to extrémně smrdí. Tak třeba 7 tam vůně. No vůbec nevím třeba jak to popsat. Tu vůni prostě chápeš. Kam co to je na spod? Okay. Kolik? Ale tak 7. Po vyčištěných zubech to není úplně ideální. Je to sladký. Počkej, zkusím já. Devítka. OK. Ten teďka zobrame. Já první den, co jsem to tady měl, tak já to skoro celý uchlastal, tak jsi mi zavolal, že chceš nechat na to, bylo hrozně dobrý první den. Takže Ačko, pak tady máme. To jsem taky zvědavý. Všichni říkají, že to voní jako marcipán třeba. O tom bych dal zvolat 2 z 10, to mega smrdí. Kámo, takovou výraznou vůni to má, ale ne, že by to doslova smrdělo, takových třeba 5, 6 z 10, 5,5 no. No já nevím, třeba 2 kámo, jako. OK, tak zase ochutnám. Dal bych tak 8 z 10, ten byl docela v pohodě. Já bych asi taky dal 8, možná 8,5, taky no. OK, takže Prime tady mám. Pak tady jsou ještě, tady mám 2, jo, ale tady tam ten pít nebo je to hnusný, je to přeslazený. A
A tenhle ten už je vychlastaný, ale ten byl zatím nejlepší ze všech, co jsem tady měl. Jo no, taky jsem měl vole kapičku, ale jakože... A potom vole, já jsem si ušetřil jak kokot a čum potom, tak jsem to tady takhle položil na kraj stolu a ono to nebylo dodržený a půlka jsem vyvedla. Jo. Je takhle to šefroval, abyste viděli. Tady máme hydration. Počkej, nějakou fotku musíme dát. Počkej. Já to musím stop. Ok, takže právě vrátíme na své místo. Já bych vám doporučoval to nekupovat, jo, protože přece jenom za prvý je to drahý a za druhý není to úplně zas tak dobrý, jo. Ale já jsem se Ok, takže lidi, já se omlouvám, mě se tady obrátila obrazovka, takže jsem to nějak nezakončil, takže se omlouvám, je to moje chyba samozřejmě. Ok, takže teďka vcházíme do City Parku. První feeling. Ok, takže jsme tady, ještě jdeme nakoupit nějaký snacky, že jo, a to je kde? Jsme tady do Baťovu a propašovat. To už bude těžké, no, takže uvidíme. Snad tam nebudu prohledávat Baťovi, protože jinak bychom byli na dně. Takže asi tak a jdeme nakoupit teda, jdeme nakoupit něco s váma, abyste jako měli přehled, jdem tam. A už vám ozvem, až budeme v nějakém obchodě, takže zatím jako si co. Nice, takže máme nakoupíno a jdeme na pokladnu a hlavně na hajzli, protože potřebujeme strašně chcát kámo a už to nevydržím. Už to malem jsem pustil do kalhot, kam přiznám. Snack check, takže první čítačky, Cheetos Flaming, jo, takže pak tu máme Relax Mato. Tak, nášek. Ok, zároveň. Popcorn. To je potřeba. Co to skalený? Tam zajebejte. Furt lepší než nic. Ne, já tam zajebu. Já jsem zajebu to benko. Jo. Pak Bejtrolsky. To tam zajebejte klidně. A pak tendrky. A máme to, guys. Prostě. Pofeluj to. Takže dobrý jdeme nahoru do kina, čekáte, jsme první v řadě. Jsme dostaneme ty kartičky, aby jsme se zapojili do hry. Ok, takže teďka jsme dokoukali Kazmův film, teďka jsme akorát venku. Tady jsme za City Parkem. A dokoukali jsme to teda. Jakože určitě doporučujeme tam jakoby jít. Zapojit se do soutěže FR. Správně, nebo filmu dávám kámo 10 z 10. Za mě mega dobrý film. Je jako asi stejný, ale
jestli jakoby se nechcete zapojit do soutěže, tak mi určitě nebude dělat problém, když mi ty kartičky pošlete, protože podle mě, když zjistíte, k čemu jakoby ty kartičky slouží, tak tam budete mít jako to nutkání tam jít třeba ještě 10krát, abyste měli co největší šanci vyhrát. Je to pravda, sice už vás to bude nudit a už tam v životě nebudete chtít jít, ale prostě proto, abyste vyhráli. Koupíte si lístek, jenom přijdete tam s kartičkou a prostě ty vole odejdete prostě s kartičkou a ten film vás ani nebude zajímat. Správně. Ale osobní doporučení, tak jakoby fakt bych tam šel se přihlásit do té hry. Tím se přihlásíte tím, že dostanete tu kartičku z filmu. Tady. A čekaj, ukaž ještě. Hlavně nikomu nezdílejte svoje číslo. A jakoby do té hry. Dobrý, teď mě tady opruze vose, takže jsem trošku... Takže mám na to šmukáš jenom. Když podle mě u té hry dozvíte se o co jde, tak tam určitě budete chtít se zapojit. A... Ok, čau lidi, takže teďka jsme momentálně v kině. Jak můžete vidět, tady pan rozdává karty a tady radši neukážu to číslo, kdyby to bylo nějak důležitý nebo něco, takže ukážu vám tady kartičku. A číslo vám ukazovat nebudu, kdyby to bylo nějak potřebný, já vůbec nevím, ale tady máme kartičky, takže super, kámo, a let's go.